Dobré místo, komfort, elegance, kvalita. Co spojuje tyto čtyři věci? Například tento úplně nový rodinný dům v Úřině vsi. Pojďte se podívat. Pokud se vám tento dům líbí, kontaktujte mě, objednejte se na prohlídku a pokud se vám líbí jenom způsob prezentace a potřebujete něco prodat, tak mě kontaktujte taky. Naschledanou.